Tak možná si někteří pamatujete moje asi 2 roky staré video, když jsem dovezl 380 a pak jsem zjistil, že ji neumím nastartovat. Teďka řekněme, že jakože vím jak na to a tak. Měl jsem tam moc malý, nebo řekněme, měl jsem tam normální těsnění pod válcem. Teď jsem si tam dal tlustší, aby se zvětšila spalovací vlastně ta komora a spalovací prostor a aby to mělo menší kompresi. Mám ještě další páku, kterou jsem si udělal z takovéhle široké trubky. I tak, když je to z takovéto široké ocelové trubky, se ta páka při nakopávání ohýbá. Jo? Časem se ohne a musím mu rovnat kladivem. Prapůvod tady tohodle, proč se to nakopává tak blbě, je ten, že je to prostě 380, co je? Že je to 380 a ten motor je vlastně úplně stejný jako 250, jenom tam je prostě větší válec. Že jsem lekla úplně chudák. Šlehu teďka na poprvé. Takže si to úplně takhle do té horní úvratě, když se to zasekne a teď potom takhle skočím a celou váhou jako na tuhle nohu. Já mám dobrý rány, já už jsem v tom zběhlej. Ještě třeba na rozdíl od takového toho cábla 700 dvoutaktu, tady není prostě dekompresor, jo? Takže to je i z tohohle ohledu na houby. A zároveň taky ještě bych chtěl podotknout to, že ty 380 se prostě přestaly vyrábět v roce 2002, protože ten motor je prostě moc velký, jo, prostě odcházely tam ty nakopávací segmenty a ty ozubený kolečka a to prostě odchází na běžný páse. Praskal mi Carter z toho, jakou to má kompresi, takže proto to asi přestali vyrábět, tu KTM. Jo, že prostě řekněme už 300 válec, 300kový motor je prostě moc na ten 250kový spodek. Teď už to chytne, hleď. Zlek. Už to chytá.